Já to risknu, ale... Kryjte tu chodbu! Já vás vítám. Už tam u vlogíšku, ale... Takže dnešní video bude z Resort Parku Grigov, kde byl herní mod Capture the Flag, což znamená, že jsme měli zebrat svoji vlajku od nich a donést k nám a oni měli zebrat svoji vlajku od nás a donést zase k sobě. V dnešním videu uvidíte, že jsem hrál trošku štítu. Omlouvám se za některé záběry, protože štít blokoval prostě kameru. Není to ideální, v té akci se o tom nedá úplně extra přemýšlet, takže snad se vám budou záběry líbit a užijte si video. Já vůbec nikde nevidím. V budově. Ty vole. Jak se jmenuješ? Libor. Mával nám se, že máme jít. Patrik. Mával nám se, že máme jít. Tak pojď. Vyleze, nevyleze, co myslíš? Nebo vole, budou pikovat přes to okno. V budově jsou? Jo, někdo tam vylez tě? Nevím, jestli dostal. Já jsem vysypával přes okno. Vidíš, stojí tam někdo, ale to je náš? No a já myslím, že na nás mával, že máme jít. Jo, dobře. Oni říkali, že nemají, ale věřka. Píče, dobře nás drží. No. Ty kunda. Co řval? Se stáhnu trošku. Tam je to vole hodně horký. Asi proběhni. Co je ty vole? Naši. Máme vlajku. Hej, máme vlajku. Vlajku, jdeme. Než už, běž, dostal tady někdo od nás. Hlídej okna. Modrá, máme vlajku. Hele, kdo si troufne přeběhnout k té bílé píčovině? Jak to bylo? Tam. Vidíš tu bílou píčovinu? Jakou? Pojď sem. Sprinter? Tam. Kdo je dobrý sprinter? Tak já tě vykryju, že? A ty taky, ne? Jo. Když ho vykryjem, tak jo, tak 3, 2, 1, teď. Dobrý, je tam. Mě došly kuličky, vole, po první vystřelené. Nebo mi došly úplně. Dobře. Beru na vědomí. Taktický přebití. To nevadí. Hlavně, že tam máme toho člověka. Ty víš, co je? Já jsem to fixoval. Aha, to je jenom nějaká rostlina. Rostlina! Val! Jsou tam? Aha, tak už jsou i tam. No. A v té bílé budce.
Jedna teď. Druhá je za pneumatikama. Tam trošičku na souřez, než jsem hledal. Dobře. Nedržíme. Počkej. Není jeden. Aha! Počkej, se skoč nebo unik. Bacha. Jeden doprava, ne! Šít, dopředu. Vedelo. Nohy! Máš určitě! Pojďte! Podej mi ten granátek. Počkej, nemůžu tě opodat. Dívá se takhle přímo. Jo? Máme další! Pojď přeběhni k těm dveřám. Peekaboo! Tukabul. Blbě, trefil stěnu. Pojď si pro ten granátek, já nevystřelím, neboj. Ať to nestratíš. Hej, modrá. Co? Co? Dejme tomu. Jo, v klidu. Pojďte! Potřebuji tady support, ty vole, tady to štít sám neudrží. Dejte někdo. Modrá, pojďte. Je to čistý jak panenská blána. Už ne. A teď nemáme střílet, já jsem na levou. Modrá. Ale na dílku jsou červení. Ty vole, děláš si prdel.
Hele, pojďte sem někdo, s granátem ideálně. Nebo mi ho hodí tady. Tak kdo hodí první, frajere? Jo, mám. Půjdeme tímto a jak máš tu paletu, ty tam dáš jenom štít. Jo. Potřebujeme, abys tam měl ten štít a my to všechno pokryjeme. Štít mám Jo. to. Takže kde je turma? Ne, tady pojď, tam jdeš. Počkej, tak. Tak, Dobře, tak jdi dovnitř, sorry. Neposlouchej mě. tak, dobrý. Takže vnitřkem, dobře. Tady někdo zaběh. Barva? Dobrý. Pojď zmrde. Okno. Skáče tam borec. No? Tady? A kde? Potřebuji, aby si zadělal tu paletu. Je tam štít? Prohodit tu vlajku. Počkej, je tam štít? Tam mrdněte granát. Zadělej tu paletu ze zhora, pojď. Tady to tu. A tak zadělej tu paletu. Tak jenom, jo? Ano. Kde jsou, kde jsou? Jo, okno, jak kdyby. Oni skákají do okna. Spadlo odražená do okna. Jo. Já vím. Proč se neukončil? Před máme takhle. Střílej spodem. Tady si zaměř. Jak podobně? To skáče piče jak laňka, vole. Hej, já bych tady se na tebe auto, vole. Vylez! Jsou vpravo? Hej, jsou vpravo? Já se do okna. Jsou zvenku? Hej, jsou zvenku? Já mám! Dobře. Mám. Jo. Já mám granát. Já mám granát. Tak běž. Vidíš ho? No. Vidíš ho? Ne? Jo. Počkej. Co jsi viděl? Kryjte to! Je tam? Počkej, nestřílej! Dora! To je jedno. Počkej, pojďte za mnou, Tady já nikoho nevidím.
Musíme tam jít spolu, budu znovu. Mě vezmeš dveřma, já jsem viděl, Já vidím hovno zas. super. Tam někde je štít asi. Ale někde ještě, jo? Nehazí tam. Já nevím. Počkej, nech štít to mě. Já to risknu, ale... Kryjte tu korbu! Jsem ti to vrátil, vole. To hodil. Já. Počkej, já jsem si stáhnout. Au, kurva, červená je tady, modrá, sorry. Tady je modrá. Tak po sobě nestřílejte do piče. Dveřma, barva! Takže tohle byla akce v Grigově, určitě budou další, teďka momentálně máme týden pauzu s hraním, ale na příští akci se nejspíš objevíme, vidím to, že budu hrát nejspíš zase štít, ale tentokrát trošku agresivněji, že budu trochu víc nabíhat. Každopádně pokud se vám video líbilo, klasicky like, odběr, sdílení, blablabla, takový ty typické věci, známe to. A uvidíte mě v dalším videu. Čau čau.